Ahoj, moje jméno je Simona Cupáková a na tomhle videu vám ukážu, jak vypadá naše aplikace na tvorbu jídelníčků. Nejprve se přihlásíme e-mailem a heslem. Takhle vypadá aplikace zevnitř. Na první straně bude seznam všech vašich klientů. Založit nového klienta můžeme pomocí tlačítka Nový klient. Zde si vyplníme jeho základní údaje, jako je jméno, e-mail, telefon, datum narození a pohlaví a dáme vytvořit. Další možnost je zaslat dotazník přímo klientovi. To uděláme přes toto tlačítko, kde se nám skopíruje odkaz do schránky. Ten klientovi zašleme přes libovolnou platformu a jemu se po otevření zobrazí takovýto dotazník. Klient vyplní základní údaje o sobě, které potřebujeme pro vytvoření jídelníčku. Po odeslání nám přijde upozornění, že byl dotazník vyplněn. Když se poté zpět podíváme na svůj účet, uvidíme tam nového klienta. Otevřeme si existující jídelníčky a můžeme zde pracovat s vyplněným dotazníkem a vytvořit jídelníček. Celý dotazník vidíme jak v prvním kroku, tak i v druhém kroku jako souhrn všech informací. Aplikace nám pomůže se všemi výpočty a na nás je nastavit základní koeficienty. Zvolíme si tedy míru denní aktivity, energetický příjem a makroživiny na 1 kg váhy. Aplikace nám z tohoto nastavení spočítá celkové makroživiny, a to jak na tělesnou hmotnost, tak na hmotnost bez tuku. Makroživiny na hmotnost bez tuku budou vždy sedět s nastavením jídelníčku, proto můžeme tyto hodnoty buď přepsat nebo zaokrouhlit. Teď už nám zbývá pouze poslední věc, a to rozložit tyto makroživiny do denních porcí. Procentuálně si tedy rozložím sacharidy, bílkoviny, tuky a ovoce do jednotlivých jídel. V dalším kroku najdu tyto jídla a ke všem spočítané přesné množství potravin. Ty si projdu a odškrtnu všechny, které daný klient nejí nebo které v jídelníčku nechci. Poslední krok je volba receptů. Ke každému jídlu si mohu zvolit jakýkoliv recept. Při stahování souboru si zvolím, zda chci, aby klient dostal výpočet potravin nebo pouze recepty a k tomu jaké doprovodné texty. Pomocí tlačítka si stáhnu soubor do formátu PDF. Na první straně mohu vidět údaje o klientovi a o mně. Další strana obsahuje hodnoty nastavení jídelníčku. Dále vidíme samotný jídelníček. Máme zde jídla, množství potravin a recepty. Všechny recepty obsahují zároveň přesné množství potravin, tudíž můžeme klientovi dávat pouze recepty. A nakonec tu jsou informační vzdělávací texty pro klienta. A takto vypadá finální jídelníček, který jste schopni vytvořit za 15 minut.